S velkou radostí vás zvu do nového online programu Pro ženy, ve kterém jako ženy budete mít příležitost zlepšit svůj vztah k mužům a tím vztah mužům k vám. Mnoho žen se trápí, protože by si přálo zlepšit partnerství anebo vstoupit do vztahu s mužem, se kterým jim bude opravdu dobře. A jak to můžeme podpořit? Tím, že vyléčíme svá zranění, ke kterým ve vztahu k mužům došlo. A proto jsem vytvořila online program, který je zaměřený nejenom na léčení zranění, ale i na hlubší porozumění mezi mužem a ženou. Na to, abychom si dokázali opravdu ze srdce naslouchat a obdarovávat se. Program je 4týdenní a každý týden ode mě dostanete inspiraci ve formě videa, prožitkové meditace a námětů na sdílení v uzavřené facebookové skupině. Budeme se věnovat uzdravování vztahu s tátou, protože ten nás velmi ovlivňuje v tom, jak sebe vnímáme jako ženy a ovlivňuje naše další vztahy s muži, naši důvěru anebo nedůvěru vůči nim, to, jaké muže k sobě přitahujeme a jak se chováme v partnerství. Budeme uzdravovat vztah s muži jako takovými, s naším partnerem anebo bývalými partnery. A také se budeme dívat na vzorce mužsko-ženského chování a fungování a odkládat to, co k nám nepatří, tak abychom byli ženou, která může přijímat a být vyživována z té mužské strany tím, po čem touží. Současně se budeme učit i lépe naslouchat partnerovi nebo budoucímu partnerovi a vyjadřovat naše vlastní potřeby, tak abychom ve vztazích s muži zažívali více radosti, lásky a naplnění. Začínáme 12.3. a já se na tebe už moc těším uvnitř programu.